prodej skladů! Přesně tak, lidi, momentálně chceme s Maky vyprodávat naše sklady, co se týče triček, náramků, mikin, vaků a všeho ostatního. Starý trička jsou nově trvale zlevněný a budou takhle zlevněný, dokovať se nevyprodají, protože už je nově naskladovat nebudeme. Takže dá se říct, že kdo si ještě snaží uloupit, tak ten je bude mít, a ten, kdo už to nestihne, tak ten už je nikdy mít nebude. Všechen Vendy a Maky merch si můžeš koupit dole v popisku videjka, anebo na stránce www.vendelieshop.cz. A zároveň, pšt, a nikomu to neříkej, když na konci objednávky ještě zadáš kód výprodej skladu, tak získáš ještě 10% slevu na celou objednávku. No neber to. Tohle je všechno, co jsem vám chtěl říct, a teď už si lidi užijte videjko. Čus, jsem Šovrejka, dneska Šovrejko z dalších Avengerů a dneska, lidi, budeme zase pokračovat dál, dneska tady máme teda konečně Kapitána Ameriku, konečně, a budeme za něj teda dneska hrát, vypadá to na to, že dneska si musíme jít momentálně vybrat nějakou misi, kde my získáme nějaký speciální outfity pro všechny z Avengerů. A vlastně ty outfity budeme mít potom na tu další misi, jakoby, že budou asi nějaký jako lepší, nevím, něco takového v tomhletom stylu, to asi tak vidím. Nicméně musíme ještě teda ale najít teda naší misi, no počkej, kostýmy, Starky, získají zesilovače energie v poražení špičkových syntoidů. OK, počkej, takže chceš mi říct, že já mám teďka udělat prostě random nějakou misi, získat ty věci a potom teda teprve si ty kostýmy teda udělat? Zajímavý. V tom případě to vidím jednoduše. Tuhle tu misi udělám já teďko, s tím, že udělám nějakou prostě jako vedlejší misi si já zahraju a doufám, že to získám, ten dostatek těch věcí. A pak se uvidíme. Takže jo, dejte mi teda nějakou lidi chvilku a pak jdem pokračovat. Ok lidi, mám to už konečně hotový, udělal jsem si misi Our Town, což je taková jednoduchá vedlejší mise, jenom nic víc. A v podstatě už mi to tady nabízí, že zpět do kampaně, sebral jsem všechny ty věci, které mu tady byly potřeba a jdem to teda konečně udělat. Koukám, že teda budu mít mu tady jako Kapitána Ameriku a uvidíme reálně, co se vlastně bude dít. Já osobně teda nevím, jako co se bude dít. Ale čekal jsem, že jako, že si spíš jenom uděláme ty obleky a půjdeme na něco jako dál. No, uvidíme. Zatím oblek nemáme na sobě, takže uvidíme, co se bude dít, no. Fellow Americans, we're here where protesters have gathered in response to a nationwide threat to our freedom. This morning, the heads of all major military agencies were held under duress by AIM's new adaptoids. Panic erupted when many awoke to large AIM gunships hovering above our major cities. As the military begins to mobilize, a tense standoff has gripped the nation. Of course. That's my tech. That's is my cloaking tech. Wait a minute. Something's happening. Emergency. Inhuman activity detected. Please evacuate the area immediately. AIM is here for your protection. Sir, I'm receiving a distress call from a resistance sanctuary in New York. AIM's trying to draw us out. If we rescue them, it'll look like we're attacking. It doesn't matter what it looks like. We see someone who needs help, and we help. So you do what you need to do. We're leaving at dawn. Hey, Cap. I got Pym to send us what he has on New York, if you want to take a look. Meet me in the tech lab. On my way. Dobře, takže teda, jak jste viděli, teda kapitán to prostě jasně rozhodnul. A máme jít do technologické laboratoře, takže jsme tady. A počkej, my se ještě koukneme, tady se my si náhodou, tady nemáme nějaký nový skin, víte co? A nemáme tady vůbec nic, což je teda celkem škoda. Jenom si říkám, počkej, kam přesně máme jít? Tady k tamhle, Natasha. K Nataše půjdeme. Tak, čau, co potřebuješ? What have we got? Turns out Pym has been tracking that thing since it showed up in the sky. It doesn't seem to follow a set route, so we can't anticipate its movements. His best guess is that it responds to activity alerts from AIM's agents, coupled with its own sensors. It's gonna see us coming. Probably. The Resistance will feed us their data, so we'll have intel on its location at all times. That should at least give us a leg up. Great. Get the Quinjet set up. I want to be ready for takeoff ASAP.
consider it done. Okej, okay, też to tu mamy. Jsme, budem teda napojený na právě na nějaký data od toho Henka Pima. Zahaj další misi použitím poradního stolu. Okej, okay, tak počkejte, ještě tady si jen vezmeme tohleto. Paráda. Rezonátor jiskra zdatnosti, počkej, tak to si vezmeme ten štít, ty krása, to na to se určitě podíváme. Štít, tady, hele, 12, jo, why not, docela fajn. Tak, a jdem se teda podívat na ten stůl a jdem to asi zahájit, ty krása, jdem na to. Jenom kde to najdeme, východní pobřeží, ano. A potřebujeme, jo, plus 3, no, 14, no, hele, znamení o poslední misi, chystáš si zahájit poslední misi, kam je skutečně to chceš udělat? Tohle už je lidi poslední mise? Cože? Tak jako why not? Jako já si myslím, že proč ne? Takže dávám dále a jdem se lidi do toho pořádně vrhnout, protože ty gráso, tato mise bude hodně, ale opravdu hodně dlouhá. Myslím si, že i tuhle misi dáme možná na dva díly nebo na tři, uvidíme, protože co jsem tak koukal, tak by to mělo být snad hodinu a půl, ty gráso, takže to bude hodně, ale hodně na dlouho. Nicméně, my si můžeme teda zvolit hrdinu, prý máme mít minimálně 13, takže předpokládám, že Kapitána Ameriku asi si brát nebudeme. Vidím to možná fakt asi na Black Widow. Protože prostě proč ne, anebo si prostě vezmeme klasický Kamalu. Fú, já reálně nevím, anebo ne, já si toho Kapitána Ameriku prostě nechám. Sice na začátek budeme trošičku jako mimo, jo, víte co, o ty tři bodíky budeme úplně totálně mimo. Ale oni nás za 100% potahají a hlavně potom už získáme nějaký lepší věci na sebe, tak se to bude v pohodě. Then we give them something to draw their attention. Like maybe a son of Odin. I will bring the lightning, Captain. They won't even see you on the ground. We're being hailed, sir. Put them through. Hello? Anyone out there? They found us. They say we need to be cured, but we know what that means. Please, someone... What's this? Someone found a radio? Don't worry. You'll all be cured soon. Jarvis. Can you get a location? Right away, sir. I've traced the call. To ty, že vás prostě uzdraví. Nic takového nebude. Why are they evacuating? Because of us, Inhumans. To them, we're a disease. AIM has people believing they're dangerous. It's only gotten worse over the years. Dobře. No, nicméně. Já jenom tady koukám, jestli tady náhodou nejsou nějaký bedny nebo cokoliv prostě, co bychom mohli vylutovat a instantně si to prostě vzít na sebe, že jo? Aby jsme byli trošičku silnější, ale bohužel tady není vůbec nic, takže nevadí, no prostě jdeme teda to konečně teda tam dál a prostě to tady nějak teda zkusíme potom nějak ještě jako vylutovat, no, pokud se nám to podaří. Hele, tady máme dole nějaký věci, super. Sice to je jenom výstroje, nějaký kusy výstroje a to je všechno. A už tady máme první enemáky, ale pán mírotvůrce, dobrý den. Dobrý den, ty krás, ten zvuk toho štítu. To je cool, ty kráso. To je hodně cool, lidi, to vám řeknu. OK, tak dobrý, takže pomalu ale jistě jsme se teda dostali do města. A musíme to tady teda nějak pořešit. Koukneme se, co to tady teda reálně máme. Máme tady kolem sebe samý otazníky. Já taky koukám, že máme tady docela dost těch, no tohohle prostě, no těch turetek. Takže ty turety budeme muset nějak lidi pořešit. Tady máme další turety ještě nahoře. Pojď sem, nice. Tak, musíme je dodělat. Ať tady furt neustále po mně nejdou. Mě zajímalo, by mě zajímalo, jak takhle jako tady prostě zvládli udělat ty turety, ty kráso. A jinak, koukám, že máme tady nějaký věci, to si můžeme sebrat. Jo. Máme se dostat teda sem. PTF, co to bylo tohoto? Jo, chápu, že mi to ukázalo, že mám jít momentálně tím směrem. Tady syntoidy můžeme zničit. Jo, oni tady takhle drží, jasný, tak to je to, co jsme dělávali už, takže to je v pohodě. Co máme tady tu schopnost? Oh, nice, tak to je celkem cool.
Za kapitána jsme v podstatě jakoby s těma jeho schopnostma ještě jako v podstatě nehráli, že jo? Ježišmarja, lidi, teď se to laguje jak hovado. Fakt jako občas ta hra se laguje jak sviň, takže se vám za to omlouvám, že takováhle jako kvalita, ale bohužel jako já s tím nic neudělám. Můžete vidět, že webka je opět to tady v pohodě, ale prostě... Ta hra... Fakt na tom PSku jede fakt jako hnusně, no. Ale jako co, lidi, brzy bude PS5, takže easy. Takže to bude v pohodě. My ho tvůrce bereme. Nice. Myslím si, že ještě jo, tohle jsme teda udělali. Teďko musíme tamhle k tomu Bčku. Takže půjdeme teda na dalšího. Drona jsme oddělali. Tady máme teda Bčko, tak toho taky teda uvolníme. Rychle dodělej ten zámek, dobrý. Tak, Syntoida jsme taky dodělali, ty kráso, ok. Můžeme jít tady trubičky, tady jsem. Běž dolů, tak, vidíš to? Ať se všichni soustředí na to, aby je zabíjeli, já to tady budu ničit, easy. To bychom teda měli. A přemýšlím teďko, jo, zabezpeč prostor. OK, tak... Vrátil se mi, jo, dobrý, já jsem si říkal, jestli se mi ten štít vrátil, nebo ne. Další mrtvej. Tebe dostanem. Celkem to jako dávám úplně v pohodě, jako na to, že mám teda o nějaký ty tři body úplně menší level, tak je to úplně v pohodě, tak já si říkám, že jako... Že to je až zvláštní. A tak co, zatím ještě nepřišly nějaký extra sen jednotky, takže jako... Nechci se tady chvástat zatím, tyka, to jsou lagy, lidi, to jsou lagy, to je šílený. Tak, osvobodili jsme je, a co teď? Jo. Další celu. There is an elite AIM unit near you. Defeat them, and you may gain something useful. Takže nějaká elitní jednotka AIMu, jo, ale jako ne, že ne, jako na tohle se celkem jako bojím, že bychom jí asi jako reálně nedali, no. Ale hele, kašlem na to. Prostě reálně jdeme jenom prostě tamhle po tom úkolu a na to se budeme zaměřovat, jo, nebudeme tady dělat blbosti. Takže mě začíná mít mudré tady tudy. Kdo potřebuje mojí pomoc zase? Tamhle? Jakých 118 metrů, možná to bude ono, tak tam zajdem, lidi. Vím, že jsem říkal něco jiného, ale tak tam zajdem a bude to. Ne, tak tady je česta. O, tak nevadí, ale česta se celkem hodí, co si budem? Získáme aspoň z toho nějaký věci, protože to potřebujeme, to je, zrovna pro kapitána toho to potřebujeme, tyjo. Takže problém je, že teda jako, nevím, jak mám třeba jakoby vylézt nahoru, jo, já mám tady tudy. Aha. To mě nenapadlo, tak jo, hele, otevři to. Jednotky, o, rudní plát, vidíte to? Aspoň ten rudní plát jsme získali, 11, no tak jako, hele, nej to nic extra, ale jako aspoň něco, jo. Počkej, tohoto chci pár zrušit, tak super, můžeme něco vylepšit, aspoň jo, hele, tak se aspoň trošičku vylepším, ať máme větší sílu. Tohleto taky můžeme vylepšit a tohoto taky můžeme vylepšit ještě na dva, no, nebo konce na tři. A tohleto taky můžu vylepšit, nějakou helmu, kterou teda bohužel ani nemám. Nevadí, tak jo, běžíme dál. Ty tady úplně jak můžete přeskakovat, ty úplně zíram. Musíme se dostat tamhle těch 140 metrů daleko. A můžu běžet dokonce takhle, ty, jak nějaký demen s tím štítem. Ne, prostě hej, přijde to štípný, no. Tak, tudy, tamhle koukám, že máme toho, kterýho jsme teda měli zachránit, vidí to dáme, ne? Těch 20 metrů. Vím, že nevím, jak se nám k němu dostat. Jak se tam mám dostat, lidi? Můžu to tady nějak jako obejít? Tady je ten týpek, ježišmarja.
On je chráněný, sakra lidi, hele, musíme tady nejdřív dostat tohle nahoře. Toho rojovýho drona. Uděláme to jednoduše. Dobrý, dron je v hajzlu. Tak pojď. Kolik jsme ubrali? Moc ne zatím. Moc jsme mu neubrali furt ještě, ale už je konečně mrtvej. Tak, tady je ten týpek, který jsme měli zachránit. Super. A bedna. To se celkem hodilo tohoto jako udělat, ne že ne. Hrudní plát, dobře. A to je všechno tady, což je škoda. Škoda, že toho není víc. Ale 200 metrů lidi, tamhle jo, se máme dostat. Nějakých 200 metrů. Možná jsme tady tohoto teda měli možná si udělat jakože i jako v rámci mise. Protože předtím jsme měli taky tímhle tím směrem. No, nevadí, nevadí, nevadí. Dostaneme se ještě tamhle dál. Tebe já zničím. Drone. Dobrý, jdeme tudy. Osvobodné lidi, další tři, jo. Další tři máme dostat. OK, to bude v pohodě. Počkej, ale co jich mám? Pobít všechny nepřátelé. Jo, ty tři mám já z... Ne, to nemám jako dostat. Ty jsou úplně s náma, takže jenom je ochránit. Chápu, chápu, chápu. To bude snad v pohodě, když přijdou ještě kámoši naši. To bude v pohodě. O, paráda, společko neviditelný, tak skvělý. To dáme úplně v pohodě. Hele, já nemám tu schopnost zrovna, tak nic. Jsem chtěl dát... Chtěl jsem dát schopnost toho, že můžeme hodit ten štít a že bychom se to mezi nima házelo, víte co? To je pouze té R1. Bezpečnostní drony mi teda fakt štvou, co si budem. Nice. Koho tady ještě máme? Ježiš, další. Kurňa, už je mrtvej? No nice, aspoň konečně. Katalyzátor. Nechci říkat, tady trošičku jako menší bug, že se přesto nemůžeme dostat. Myslím, že jsme dali všechny, ne? Támhle jsou. Ještě támhle nahoře, takže musíme ještě támhle nahoru. Jenže si říkám, jak jako... Tady, už jsme tady konečně nahoře. Ještě vejš. Ale jak pojď sem, pane. Máme to. Dr. Pym is sending agents to escort the survivors out of the city. He's alerted them, but they're trapped inside. Forwarding the code to the safe house entrance. Okay. Patrols must have found it. Good thing one of us can fly. We have to get them out of there. They are blocking our way. Not by accident. Máme teda teďko porazit tady nějaký ty hlídací psy. To jsou tyhle ty dementi, kteří teda nejdřív, že jako, že jsou proti a teďko jsou s tím aimem, takže to jsou zmrtci, takže je musíme je dostat. Jsou docela dost silný teda, jako co si budem, no, takže to se mi moc jako nelíbí. Já myslím si, že dám asi redničku. A ty to mezi nimi teda jako takhle hází a bude to, hele, pojď, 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 dostaň ho. Kurňa. On je chráněný. Musím dostat tej, kurňa, jsou všichni chránění. Tamhle to nahoře musíme dostat. Jo, už to je zničený. To si děláš legraci, ne? Tak si dáme lidi ultimátku, já jsem si ji dávat jako nechtěl, ale jakož jako jsou dost silný, tak si dáme ultimátku. Jednoduše. Tak dá to. Aha, tak skvělý, tak jsem to měl dát mezi nima, jo. Já jsem čekal, že bude prostě nějak jakože extra silný tečko, jo, tak nevadí, no. Tak evidentně vůbec nic, no. Super. Jakýž jo, rváč z Brooklynu, větší zraní dávám. Mám takovej, mám tohoto. To, co jsem chtěl teda. Kurňa, ale tak jako vyhybej se tím, aspoň těm střelám. Kurňa, ale mohl by se taky trefit. Tak jsme tady lidi po druhý a jdem to udělat.
Jdeme teda dostat, doufám, že to teďko se nám to podaří, pokud ne, tak jsme trošičku jako fakt v hajzu. Pojď. Musím říct, jaký to drona. Ten dron už tady není. Tak WTF, co to bylo tehdy? Hey, no, you move. No jasný, no, to znám, to známe z filmu, lidi, že ne, ty sehni. A vlastně to říkala i na začátku ta Kamala vlastně, že ne, ty uhni, chápeme se, no, to je jedno, taková menší reference, no. Hustý. Oh, nice, ty jsme ho dobře se sundali. Tak, dostaň ho. Dělej, dostaň ho. Dostaň ho! Nice. Ještě tady poslední dva. Nebo jednoho už jenom jednoho. Počkej, to můžeme zničit. Je to tady jako docela dost krušní, teda vám jako lidi řeknu, co si budem. To máme zničený. Nice, tak máme to hotový. Agents are on their way, but they'll need time. Not sure how much we've got. Watchdogs are closing in. Okay, takže tohoto jsme teda udělali a můžeme teda zase pokračovat dál. Dojdi na určené místo, najdi areál aimu. Takže tady bychom měli mít teda někde areál aimu. Na to jsem celkem reálně zvědavý, jako jestli to opravdu to bude ono nebo ne. No, nebo tady může být nějaký už jako velký souboj třeba. A derivative of Terrigen, but I've never seen anything like it. Are we in danger here? Aren't we always? True. Uvidíme, co se bude dít, ty kráso. Azar! Avengers! Come on! Jsme tady, no. Jo, aha, já mám něco podržet. Proč se mi to furt nechce ukazovat až teďko, WTF? Tak to bylo fakt divný. We can't. They have this thing hunting in humans. We tried to sneak out, but they have eyes everywhere. We'll take care of the Don't worry. Not them. That thing in the sky. It's here. Stay down until the resistance comes for you. Looks like we're gonna need some air support on this one. Whatever this new threat is, I will meet it in the sky. Terrigen levels rising. Activate respirators. Musíme to dostat. It's been genetically modified to seek out the presence of the inhuman gene and eliminate the host. It's killing you. Dobře, že tohoto ta věc zabíjí lidi, jo, ta loď. Takže ji musíme instantně jako zničit. Dobře, no. To bude celkem zajímavý. Takže hele, tamhle zničený. Dělej, zniš to. Zničený. Ještě něco tady na tohoto můžu zničit, nebo ne? Možná si říkám, jestli tady v tohleto potom nebudeme ničit. Evidentně momentálně asi ne, hele, tady dole to vidím. Počkej, já musím skočit sem a sem. Ne, kurňa, pust se. Tak, tady to musíme ničit, lidi. Jedno. Kurňa, ale... Vážně jsem tam prostě musel umřít boha, To je otravný, tyjo, jak se nemůžete dostat nahoru, protože to je prostě... Na to je loď, jo, lítající. Takže se vás musím dostat nějak nahoru. Pomalu. Dobrý, jsme tady. Nice, a... No to je chráněný, sakra. Možná si musím počkat.
stále je to chráněný. Co s tím teď, lidi? Co teď? Já tady to je, musím dělat, aha, zase. Když tohle to vlastně zničíme, tak ono se to tady dole teda otevře, jo, chápu to dobře. Jo. Máme to. Ještě na té druhé straně. Kurňa, zase se tady zavřelo. Šup, šup, šup. Víte to? Nebo ne, nezavřelo se to stále, je to v pohodě ještě. Máme to, komplet. Jednu třetinu máme. Do čeho mám teďko střílet? Počkej, sem. Já tam měl asi střílet, no lidi, no, nevadí. Jdeme, kdo to měl vědět, hej. Tak, dostaneme se teďko tady takhle nahoru krásně. A začneme to ničit zase tady, jo. Tentokrát to máme ničit tady nahoře. Nice, takhle můžeme krásně na dálku, to se mi celkem líbí, ne, že ne, jo. A, můžu taky ničej, tak paráda. Ještě to musíme zničit tady vzadu. Dělej, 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 dělej. Super. Házejte do toho hezky. Ještě, máme to, nice. Kurňa, vážně jsi to musel zase obnovit tady. Co teď? Já mám nevím, že to máme takhle zničení a zase to je dole vidět, ne? Kurňa, dík se nic neděje. Tamhle vepředu vidím, že máme něco ještě udělat, hele, počkejte lidi. Jsem teda, ne, nedostal jsem se tam. Ha, počkej. Ne, tam nemáme střílet. Tak WTF lidi. Teďko fakt nevím, co máme dělat. Aby jsme tu loď zničili. Dobrý. Kurňa. Už mi zase dostali. Ale dobrý. To je v pohodě, Thor mě zachrání a už asi budu muset zase znova nahoru, si myslím. Jo, už můžeme nahoru lidi. Jdem nahoru. Kurňa, tak si tam budeme muset dostat nějak jinak. Možná přes tohle? Jo, nice. Tak, tyhle ty zničíme dva. Ještě jeden. Tak, super. Co tím pádem se mi tady otevřelo? Zatím teda nevidím nic. Tohle to máme. Co se mi tím otevřelo? Tyhle lidi, to jsou lagy jak hovado. To jsou lagy jak hovado. Kdo za něj jde hrát, pak ty kráso. Musím to tady nějak prostě poničit, protože já reálně nevím, proč mám střílet. Možná na tu její hlavu? Jo, vypadá to, že na hlavu. OK, takže znova. Vylez nahoru. Zniš tady ty věci. Super, a můžeme tady teda ničit hlavu. Střílej do ní. Střílej. Počkej, já už to vidím, on to má vlastně pod sebou nějakou ještě chránící věc. Ha, a teď! Jo, rychle, dobrý, udělali jsme to. Já si musím vzít hlavně nějaký HPčka lidi, jo, to je trošičku jako komplikovaný, co si budem. Šum kousek! Dělej, tak to znič! No hurá!
is this thing? Let's get its black box back to the Chimera. I'll do some digging. Nice, že máme misi dokončenou, i když to reálně jako nebyla poslední mise. Trošku nechápu, proč mi to tam instantně jako psali, že to je poslední mise, ale ještě co máme. I've uploaded the warship's transmitter database, trace launch location. Retracing flight path. That dark Terrigen. Tarleton wants to kill us all. We have to do something. He can't cure the inhumans, so he's gonna take them all out. And this is just the beginning. Sir? What do we got? According to the flight path, the machine originated from the San Francisco Bay. No. No, that's not possible. I flew over that area dozens of times after A-Day. Perhaps this is a ruse. They mean to throw us off course. Unlikely. Residual radiation and mineral deposits on the wreckage confirms the craft has been in the Bay Area recently. Then how did no one see it? Same way they didn't see the warships coming. It's cloaked. A quarantine. No aircraft, no ships in or out. Hiding in plain sight. Exactly. Sir, I've just intercepted a signal. Warships. Hundreds of them deploying out of San Francisco. No! No, they'll kill thousands if we don't stop them! Then we go to the source. And shut it down. Jarvis, plot a course to San Francisco. At once, Captain. Okay. Well, if we're going into battle with our big-headed friends, Death Fortress, Robot Army, and the flotilla of warships, we might as well look good doing it, right? Right. Wait, aren't you gonna say the thing? What? You know. Avengers assemble. Yeah, we don't really say that. Just be cool, okay? Got it. Jarvis, do you have the fortress? Mapping radiation signatures now. Georgie boy sure has been busy. They're right on top of your heat signal cap. That must be the source of AIM's Terrigen. Nat, take us down. Kamala and I will take out the main control tower. Thor, Tony, lidi, many of those generators jsme tady. Ale tohle si necháme na příště. Protože tohle je poslední mise, reálně tohoto poslední, protože se to jmenuje Síla vůle, tahle ta mise, a co jsem se tak koukal, tak vím, že tahle ta mise se takhle poslední mise se takhle jmenuje. Takže tohle už opravdu je fakt poslední mise a to uvidíme teda příště, jak jsem říkal. A uvidíme se někdy příště u dalšího teda posledního dílu. No posledního, nebude to lidi poslední díl, bude to prostě poslední díl kampaně. Nebojte, pak budeme natáčet ještě pokračování další stihatý série, konkrétně z těch jednotlivých příběhů o každém tom Avengerovi, chápeme se. Takže asi tak, toto bude všechno z dnešního videjka, uvidíme se příště, zatím čus.